tady byl na úřad. Já jsem tady byl 52. Jako vojáci. Jako vojáci tady byl. No. Je, tak jste mě možná taky vypadli, když jsem mě vezla jídlo vojáků. To mě nám rozdávali kapy. A já jsem jim musela teda do takové místnosti, já jsem tam měla skrece. Do kapy nám byli, do no tak, oni se vždycky prali, tak maminka mě toho uvařila hodně. A povídala, teď se na její